pra ser casa. Seu admirante quando te chama pela tela. Eu disse isso é super chole e aqui master. Eu vlastně vedeno světa hrůzy, příběhy ožívají strach, tělo vládne, ale jeho překlady jsou umění, jeho práce je krásná. S každým videem, s každým slovem, stejný styk nás provází, jeho talent je zřejmý. Jeho práce je plná vášně, jeho odběratelé ho milují. Stejný styk, on dělá překlady do češtiny, má hodně odběratelů. Na tisíce super člověk, jaký má styl. V stejných koutech internetu on nachází příběhy. Převádí je do naší řeči, jeho práce je umění, jeho talent je nespochybnitelný. Stejstý, on dělá překlady do češtiny a hodně odběratelů. 2000 super člověk, jaký má styl. V temných koutech internetu on nachází příběhy. Převádí je do naší řeči, jeho práce je umění, jeho talent je nespochybnitelný. Stejstý youtuber svášný, překlady creepypasty do češtiny, jeho práce je bezchybná, 2000 odběratelů, super člověk, jeho hvězda stále stojí.